Teď. Takže tam bude raz, jo? Raz. Létaj Čechy. Ale počkej. Jeden už? Ještě nejeden. Jo, ještě nejeden. Pítr. A za chvíli. Tam nic vidět, nebo já nevím. Aha, já mám brňo, tak letím. To mě mrzne ruka. Ahoj, ahoj. Ty vole, ten jsem to posílal to rodičům, ty si. Cože? Ten jsem to posílal to rodičům. Co? Počkej. My natáčíme. Jo, na to zajistě, to je Počkej, ha. Jde. Ty jo. A vy jste dobrý. Co to je? Hlavej. A vy jste dobrý, teda vy jste dobrý, teda. Také rychle teda, no to jsem si nejel. No počkej, já mám přibliženýho. Počkej. No teď. Jo. Já tak